Tohle se jmenuje zelená hlava Ptolemájovce Q nebo něco takového. A je to vlastně jakoby Ptolemájovce, že to byl jeden z posledních vládnoucích egyptských dynastií. A jako mám tu věc hodně rád, no nevím proč, možná, že tam jakoby, že to je takový konkrétnější, že jakoby v vozovkách jakoby je tam ta hlava, jakoby zelená nějaká hlava, přestože to je úplně nějaký jakoby v podstatě abstraktní tvar, jako je taky hodně stará, no, je nějaký třeba 2000 let. To bylo vlastně ještě předtím, než jsem tam začal, než to začalo být takový jakoby prostorový, než jsem začal dávat ty věci, že to bylo ještě takový jako čistý, plošný relativně. Celá ta tíha jako spočívá právě na té mysli, jakoby lidský. Nebo 2000 možná. Je to takový jakoby období, kdy jsem začal dělat ty obrovský jako plátna nebo ty velký formáty. A to se jmenuje právě idiom, což znamená jako nepřeložitelné slovní spojení. A mám pocit, že jakoby to je takové jakoby jedna ze zásadních jakoby vlastně věcí, jo? Že to je takový jako charakteristický pro jakoby celou tu můj tvorbu. Tato věc se jmenuje dříve, lépe než později. Vidíš, to je hezky, ale jakoby, jak tady sedím třeba u toho počítače a furt to mám na očích, tak někdy ty obrazy úplně už nenávidím. Jako. Víte, že už úplně jakoby už nejsem schopen vůbec jako vidět, víš co? Že prostě jakoby nemám ten odstup. Chápeš, že si třeba říkám, jo, kdyby někdo měl ten jeden obraz, on měl doma na zdi, tak by to bylo třeba příjemný pro mě, ale to, jak je, já je tam furt kolem sebe a furt třeba se na ten jeden musím dívat, jako by tý hromadě těch dalších. A teď jakoby najednou vidím, že vlastně má tu hloubku, jako víš, že úplně najednou jako vnímám ten, jakoby ten, najednou to vnímám, jak to jako je, no. Možná to jakoby může být i zavádějící, že jo, že někdo si řekne, proč je tam zrovna jakoby tenhle ten předmět, nebo proč to, ale vlastně je to úplně, jedno, je to jenom prostě práce s čímkoliv, když prostě jdeš a prostě vemeš, co tě napadne a jakoby a důležitá je ta celková kompozice nějaká, která vznikne. V těch mých obrazech je takový právě ten souboj, vlastně jakoby nějaký tý jako brutální jakoby výronu nějaký jako síly a toho usměrnění a té harmonie, jakoby. A že je souboj tady těch dvou jako poloh. A že já právě nemůžu nikdy od toho obrazu odejít, dokud jakoby to není v tom smíru nějaký, nebo tý rovnováze, jakoby. Pro mě jako barva je úplně prostě jako strašně jako niterná věc, jako víš co, že jako já jako prostě barvu můžu úplně jako prožít úplně do prostě posledního atomu jako ty skutečnosti, ty barvy prostě, že vlastně pro mě ta barva je hrozně jakoby jako neskutečná věc. Pokud teda jakoby já mám mluvit za sebe, tak vlastně mě jakoby jo, tak měl jsem třeba nějaký výstavy nebo samozřejmě, že to je těžký, že to je vlastně jakoby strašně těžký, že jo, jako s tím něco dělat nebo se tím nějak živit, to vůbec nejde, jako pro mě, nebo u mě to jako zatím nejde. Ale chci jakoby říct, že mě to vlastně je trošku jedno, jakoby. Že pro mě je důležitý to, že to jako můžu dělat. Já jakoby nedělám věci pro to, abych jakoby nebo chci si uchovat jakoby tu čistotu toho, že když tu věc jdu udělat, tak ji prostě jdu udělat jenom proto, že ji potřebuju udělat. Polemika s tím principem toho náboženství nebo té víry,
A vlastně já vím, že tam ten kříž to je takový jako zprofanovaný, ale vlastně jakoby to beru jako úplně čistě niterně jako osobně, víš co, jakoby takový jako zápas opravdu jako jednotlivce o nějaký jako smysl. Jakoby vyznání víry je takový moc jako polopatický možná, že tam je ten kříž. Ale jakoby vlastně mi to nevadí, no. Je takový živý organismus svým způsobem, jako chápeš, jo? Že vlastně jakoby je to takový pokračování mě vlastně, rozumíš, že jakoby já se v tom jako fyzicky jakoby vlastně do toho vidprojektu otisknu jakoby do té malby, jakoby. Takže jako je fascinující vlastně zpětně se jako ponořit do toho jakoby, že tam seš ty jakoby, rozumíš. Je to vlastně taková jako skladba, je to prostě, jsou to jakoby nějaký tóny, který jako musí jako dokonale být prostě v souladu, v nějaký harmonii, aby prostě to fungovalo. Tak tohle je zase taková jakoby malba, která už je trošku dál než právě ten Prince Black, kterou jsme si dívali předtím. Že už je, jakoby, je to takový brutálnější trošku, že už jsou takový, jakoby, ty tahy jsou takový jakoby, drsnější a celková ta kompozice je prostě už ne, relativně není tak třeba harmonická jako na tom obrazu předtím. Takže už tam jakoby, vidím takový jakoby, náběhy na ty věci, které jsem pak dělal jakoby, později. Co? Zobrazování toho vnějšího světa jako reálně mi prostě přijde jakoby intelektuálně jako omezený hrozně, že mi prostě to přijde, že to může být jako krásný, ale že pro mě je to málo, jako pro mě to prostě, já tam jako vidím jako daleko hlubší vrstvy, který prostě s kterýma je potřeba jako pracovat a to je pro mě jako základ, teprve z kterýho já pak něco stavím jako. To je zase, jakoby, jak jsem mluvil o té inspiraci těma vlastníma textama, nebo ale třeba i básněma od jiných lidí, jako víš co, že třeba dělám ilustrace takový v vozovkách jakoby, na různý básně od i prostě různých autorů. Tak tohle ta inspirace je zase hudební, že tadyhle jsem, myslím, poslouchal Janáčka a jakoby neříkám, že to je úplně jako o tom, ale je to v tom hodně, jakoby, hodně jako zpracovaný. Jmenuje se to Kolmoto, rok 2003. Takže to jsou jakoby věci na papíře a často je to tak, že třeba udělám tady tu věc a pak ještě udělám s tím samým názvem třeba ten obraz právě. Víš, že, jakoby, že si udělám jakoby, že v uvozovkách jako studii, ale vůbec to má úplně, je to naprosto jako volný ten vztah, že ten obraz bude pát úplně jinak, že to vůbec není o tom, že by je tam spíš zase jenom o ten jako podobný pocit té věci. Takže to jsou věci, které teďka dělám úplně ty nejnovější a tam prostě pracuji zase s tím, že to udělám na A4, na čtvrtku a pak to rozstříhám do nějakých tvarů, tu malbu prostě na tom papíře. A vlastně se stane to do takový jako koláže tvarový, jakoby. Člověk se jakoby úplně uvolní, jakoby, a jakoby úplně to vnímání jakoby uvolní, jako přirozeně prostě, tak je to vlastně, jako je to taková závrat, je to takový, jakoby, jak když prostě nějaký horský drásek, jako. Ale bez drogu, pozorní. No, tak tohle je vlastně třeba úplně poslední obraz, který jsem dělal, jmenuje se to Žár, co nehasne. Takže jakoby, a tomu vlastně jakoby, to mě vlastně napadlo, že jakoby bych chtěl jakoby nějak jako tam dostat nějaký to jádro, který jako tam furt jako bude přesně, který jakoby má nějaký ten přesah jako.
Do budoucna já nemám nějaký velký nárok, já jenom bych si popřál, abych jako dokázal žít nějak dál, jako. To mi stačí. Abych jakoby dokázal jako žít a tvořit, jakoby. Abych prostě to unes jako nějak, no.